kouzelná školka. S Milošem. Dobrý den, já jsem Miloš Zeman. Vítejte v prezidentské kouzelné školce. Je tady se mnou takový divný žlutý vůl. Zdarec. Doufám, že ty, žlutá kryso, nejsi novinář nebo jiná mediální žumpa. Bojím. Ale Miloši, my jsme přece dětský pořád, musíme dětem pustit nějaký pohádky, já nejsem žádný novinář. No jen aby ty zažloutlej malej skřete. A teď ti něco ukážu. Dobře se dívej, co jsem nakreslil doma ve svém volném čase. A jestli máš v hlavě aspoň třetinu mozku, tak si právě poznal, že jsi to ty, žlutá nádhero. Vypadáš tu jako vachomurka, který usnul v soláriu. A tento obrázek ti daruji i s mým podpisem tady vzadu a můžeš si ho vystavit doma na záchodě. Ne, já nechci mi na záchodě takovouhle patladinu. Tohle je pořád pro děti. Ty kazíš celou kouzelnou školku. Ach jo, Miloši, ty se chováš jak troll. Kouzelnou školku spolu se mnou a Františkem připravil Dobroděj. Nezapomeňte mu dát like a odběr. Tak ahoj, příště.